První víkend byl teda náročný, to jsme probračili doma, protože najednou člověk zjistí, že má za 2 roky umřít a má schromnout a nemám posadána o děti, protože moje práce byla vždycky o pomáhání lidem a to nevydělává tolik peněz, takže to bylo vždycky náročné. Za ten víkend jsem velmi sešel a než jsem si to srovnal v hlavě úplně, tak to bych opravdu za rok byl mrtvý. To jsem cítil, že to jde den ode dne, že to je horší a horší. A pak postupně jsem obnovil své síly a začal jsem to vnímat jako velký dár. Že to je věc, jako když jdete proti Messimu. Jo, kdo má možnost hrát proti Messimu? Málo kdo. A v ten okamžik, kdy proti němu hraje člověk, tak má šanci ho obehrát. Zrovna je ten vyvolený, který ho může obehrát. Ono se to málo komu povede. A já teď hraju proti nemoci, na kterou není lék. A můžu ji porazit, můžu ji zpomalit. A mým úkolem je, aby moje děti dožily, aby si mě pamatovali. To je můj první úkol. Druhý úkol je velmi to zpomalit, aby to bylo co nejdelší. A třetí úkol, hlavní úkol, je to úplně vyléčit. Což samozřejmě z úhlu pohledu západní medicíny nebo moderní medicíny, to nelze zatím. A to, jak na to jdu, tak může někomu samozřejmě, kdo se na to dívá úhlem pohledu moderní medicíny, jako bláznovství. Ale na druhou stranu, tím, že praktikuji jogu a zajímám se o bojová umění a tak podobně, tak vidím, že ten duch, ten vnitřní duch, ten bojový duch, anebo ten proces toho uvnitř těla, je daleko důležitější bázi než to samotné tělo. Takže když ho posunu, a takže já už jsem si jistý, že to tu nemoc posunu, už to cítím na sobě, možná to zastavím, to nevím, jestli na to má dostatek sil. A jsem šťastný, že to mám. Já sám to dělám tak, že jsem se rozdělil na dvě osoby. Jedna osoba, a to nejsem já, to je někdo cizí, je nemocný. Musí si zařídit invalidní důchod, musí si zařídit všechno možné, bezbariérový byt, musí souhlasit s tím, aby na mě byly nějaké sbírky, a proto ty, co udělali ty futsalisti a vůbec lidi kolem mě, ty lásky kolem, co mám, to je neskutečný. A kulatá záda čelem půjdeme ke kolenu, pouze ke kolenu. Kulatá záda, spustíme ruce, chytíme se za achilovky. Ta nemoc mi říká, zbav se ega. A měl jsem ho silný a každý člověk s ním zápasí a já to musím udělat velmi. Tak to druhé já, a to jsem teď, se cítím na 100% zdravý. S tím, že respektuju můj stav, to znamená, že jsem unavený, že chromnu, ale do jisté míry to beru teď a tady. Takže já se probudím a můžu dělat tyhle věci. To znamená, když nemůžu odemknout zámek u dveří, což se mi stává, tak prostě už nosím sebou kleště a otevřu to kleštěma. Když nemůžu otevřít petlahev, tak nemám na to nástavec. A respektuju to tělo teď, jako teď a tady. Snažím se mu naslouchat a posunout ducha. Posunout to, že jsem zdravý na 100% a pochopit, proč tu nemoc mám. A když ji pochopím a udělám tu nápravu toho, proč tu nemoc mám, tak věřím, že to tělo udělá restart, obnoví zase ty zdroje a zůstanu v tom stavu, kterým jsem, nebo věřím, že se dokonce zlepší. Několikrát v životě jsem byl zraněný, takže umím si jako poradit s tím, když něco nejde, ale třeba nemůžu opravdu startet u auta, jako já problém. Řídit ještě zvládnu, ale už si musím jako pořídit nějaký automat, protože ty prsty už mi neslouží tolik, ale přesto ještě masíruju. Mám třeba jednu masáž týdně, abych trénoval prsty, já to beru všechno jako trénink. A beru lidi, který mě nevyčerpávají energeticky, takže i ta yoga. Mám třeba 2-3 hodiny týdnu a snažím se přidávat to, co mi i ta nemoc nabízí, ten úhel pohledu, který jsem nikdy třeba neměl. A nedělám cviky, které nemůžu, protože jakmile se vyčerpám, jakmile jsem unavený, tak ta nemoc tak schromnu mnohem víc. Ono člověk postupně chromne. Člověk najednou jako opravdu nemůže, nenajím se už pořádně, držím třeba lžíce jako lopatu, už to nedržím podle špačka, jo, což jsem si vždycky na tom zakládal a teď najednou mi padají věci z rukou a nemůžu vzít klíče a tak používám obě ruce a je to jako náročný samozřejmě v tomhle směru, ale umím se přizpůsobit docela, jako snažím se, no, dělám ze všech sil a hlavně ta dobrá mysl musí zůstat, musím se tomu smát, nesmím se to, ježiš, já teďka nemůžu něco vzít do ruky. A tak se tomu směju, že mi upadne lžíce a celý se pocákám a nebo se chci napít a celý se poleju. Ale on se povitovat směrem nahoru, kovy neuvěřitelná pozice, super. Nejhorší je pro rodiče vidět umírat svoje dítě, naprosto. A
potom pro moji budoucí ženu 17. června se berem, tak pro ní to musí být neskutečně těžký s těma dvojčátkama našima, aby to zvládla a já jí takhle přidávám starosti, ale myslím si, že je velmi silná, že to zvládá velmi dobře a podporujeme naprosto a ví, že to věříme. A díky tomu i já si věřím na to, že to zvládnu. A nejhůř to samozřejmě bylo moje rodiče, to je naprosto jasný, tak bych jim chtěl vzkázat, aby byli stejně stateční jako my, protože to dáme. To je jasný, že ta nemoc není náhoda. A já přijdu na to, proč jí mám a udělám všechno pro to, abych to zvládnul a jí vyléčil.